tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Sopranistka ruského původu Marina Viskvorkina byla v letech 1998 až 2011 solistkou Státní opery Praha. Při hostování vystupovala například i před publikem ve Vídni, Hamburku, Tokiu, Bostonu a Los Angeles. Nyní zavítala i do Klatov. Vivat opera, vivat opereta byl název koncertu v klatovské Stálé divadelní scéně. Diváci tam měli příležitost slyšet skladby od známých autorů. Těmi byly například Verdi, Puccini, ale třeba i Antonín Dvořák. Máte nádherné město a máte nádherné divadlo. Dneska mám velkou radost zpívat pro vaše posluchači, protože dneska vlastně chtěla předvést to nejlepší z repertoáru, co mám já. V tomto programu vystoupila společně s klavírním doprovodem. S paní Světlanou Milňukou my pracujeme už dlouho, docela je to celku 5 let a jazykový tým pracovní, už máme nazkoušené programy, takže vždycky koncertujeme spolu. V závěru koncertu se uskutečnil křest nového CD. Protože každé krásné CDčko si zaslouží významného kmotra, tak já jsem velice ráda, že tuto báječnou, byť nelehkou úlohu přijal klatovský pan místostarosta Martin Kříž. Moje CDčko se jmenuje Vivere un sogno, co znamená v překladu z italštiny do češtiny žít sen. Takže pro mě vlastně to CDčko znamená, že já živu ten svůj sen, protože moje profese pro mě je velkým snem. Ještě pan místostarosta řekl, co popřeje tomuto CDčku. Tak určitě, aby se líbilo všem posluchačům a nejenom tady v Klatovech, ale věřím, že hodně posluchačů bude tady právě v Klatovech a že si toto CDčko mnozí z vás odnesou a budou si vás poslouchat ve svých domovech. Je takovým pravidlem, že vždycky na posledním koncertě přichází do Stále divadelní scény, která je příspěvkovou organizací Plzeňského kraje, představitel města Klatovy. Já si cením také té výborné spolupráce, kterou má město Klatovy se Stálou divadelní scénou. Je to i zásluhou paní ředitelky. Já mám vlastně šňůru koncertních vystoupení po České republice a ráda vždycky přivítám lidi na svých koncertech po různých místech Česka. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.